se ptáš, jako, kdo tam chodí, tak jsou tam fakt jako zajímavé věci, že se sejde, já nevím, hrobník s ginekologem v jednotce jo, a tam pak vidíš to využití. Nemáš třeba pocit, že se trošku podceňuje otázka tanků, že se mluví vůra v o BVPčkách, dělech, radarech, vrtulnících, vlastně o tancích se moc nemluví. Já si myslím, že se skončím mluvit o BVPčkách a byl jsem mluvit o tancích. Dělejte něco, co vás baví a dělejte veřejně prospěšné věci a nemusíte být farmádě. Můžete být dobrovolný hasič, můžete spolupracovat s Červeným křížem, prostě být maté. Dobrý den, já vás vítám u podcastu Security Magazínu. Já se jmenuji Jakub Samek a jsem redaktorem Security Magazínu a provedu vás s touhletou naší show. Já jsem hrozně rád, že si na nás čas udělal Jaroslav Macošek, což je člověk, který možná většina z vás zná, například z Taktikulny, je to youtuber. Kromě toho ale je to taky velitel družstva eh, mechanizované pěchoty aktivní záloh armády České republiky. A kromě všeho dalšího je to střelec, instruktor obrané střelby, a já v každém případě... Ahoj, ahoj, Jaroslav. Ahoj, v pohodě, mluv, koukám, že jsi to na připravil. To připravil jsem dobře. si to, protože eh, mě eh, poslední době strašně jako se líbil tvůj rozhovor právě s Jakubem Smetánkou z Lexu, e, Združení na ochranu práv majitelů zbraní, na, právě na taktikulně na YouTube, zdravím Jakuba, e, o novele e, z braňového zákona, že, zbraňová legislativa, která na nás padla z Evropské unie. E, jak to vnímáš, tu celou problematiku? Ale za prvé, já bych taky chtěl pozdravit Jakuba a poděkovat hlavně Lexu, že jako za nás kopé. A já vnímám to, že Evropská unie upekla nějaký balíček opatření, který ve své podstatě z jejího pohledu mají potírat tu střeleckou veřejnost, ale z mýho pohledu to je potírání toho zákona balího občana a ten dopad té směrnice, tak jak ji ta Evropská unie napsala, podle mě nepotírá ten problém, ten terorismus, černý trh a tyhle ty věci. a... Vnímám to velice pozitivně v tom smyslu, že u nás zaplať pábu napříč celou politickou prostě naší sférou se našla nějaká schoda tak, aby to, co ta Evropská unie nám diktuje, tak, aby my jsme to schválili, přijeli tak, aby všichni byli spokojení. To znamená, že se tady udělá nějaká úprava naší legislativy, ale ty lidi, kteří mají ty zbrojní průkazy, jsou to ty zákona balí občani, netrestaný prostě, který sportu mají to na obranu, mají to pro tu myslivost, nebo jenom proto, že to chtějí sbírat, tak většinou dál jim to zůstává a můžou ty zbraně vlastnit, když splnějí ty podmínky, které nově ta legislativa upravila a že těch podmínek je tam hrozně moc a týká se to velkého počtu občanů. Takže. Já myslím, že to je, to je, to je, skvělý a důležitý, protože e, my teda dneska se budeme bavit o tématech, které možná jako jsou malinko upozaděný, že tou, tou to aktuální dnešní situací šílenou covidovou epidemickou, pandemickou. A zrovna ta implementace té zbraňové směrnice mě osobně se jako vlastně líbí, že na tom se ukazuje, že jednak teda na ministerstvech máme prostě kompetentní lidi, kteří jako umějí a i ta politická scéna se nad tímto tématem jako dokázala jako opravdu sjednotit jako bych řekl velmi pozitivním způsobem, což možná neúplně obecná veřejnost vnímá, že jo. No. Takže je dobře, že, že, že to takhle propagujete a to, to, to je super. Mě osobně na tom zajímá samozřejmě kromě další věcí reenactment, že jo, kterému se věnuju. Tam zazněla taková věta, že každý máme doma nějaký zelený hadry, že jo, v kterých který chodíme ven. Já mám teda modrý, ty samozřejmě máš svoje zelené hadry armády České republiky. Jo, jak... tomu, ještě mám i ruskou uniformu, jo, ale takhle so sovětskou z druhé války určitě tam mám. Taky jsem párkrát jel, ale není to, že bych se tomu úplně věnoval, protože mám těch věcí hromadu. My jsme, když ty si mluvil o těch bitvách, jak jsme se bavili před tím rozhovorem, tak my jsme jezdili léta s půjčovnou zbraní. To je takový docela hezký projekt, náš půjčovna zbraní, že kdo to může říct, že to má. A já ty lidi vnímám hrozně pozitivně, protože mi se líbí, a je mi jedno, jestli hrajou, prostě Němce, Američany, prostě na Poloniku nebo Rytíře, ale líbí se mi to, že jsou proto nadšený. Jo, a že se scházejí, potkávají se v dnešní době, no teď se moc nescházejí, ale je to prostě super, protože se tam tvoří velký kolektivy lidí, co prostě mají společný námět a prostě to, to co by mělo v té společnosti být, prostě ty společní zájmy, je to jedno, jestli je to fotbal, nebo prostě jestli šermuje. Jasně, jasně, no. A když jsme teda zmínili tvoji zelenou uniformu, tak se asi určitě nemůžeme vyhnout tématu aktivních záloh a v souvislosti s tím covidem. Třeba mě by zajímalo, jak to teda vlastně ve skutečnosti probíhá. Protože na podzim jsem zaznamenal, že zrušili cvičení, pak ho se obnovili, pak byly nějaký počítačové projekty, tak je, jak dneska fungujete? Jo, tak ono to běhá mediálně, tak my máme v omezený výcvik teďka jako aktivní záloha. Já samozřejmě neznám úplně ty důvody, máme prostě necvičíme v poli. lonský rok se dokončil tak, že kdo nebyl na cvičení, tak mohl projít ten elektronický výcvik, ten e-learning prostě, aby za prvé si něco odcvičil, aby něco nezapomněl, protože tam byla spousta, velký penzum informací na téma vševojsk a jakoby ty informace, které běžně člověk kolikrát nemá během toho polního výcviku čas nasát, takže prostě se to lilo do těch lidí tímhle způsobem. No a letošní rok čekáme, čekáme, co bude. Já tam vidím hodně tlak nebo tlak nadšení těch kluků, že by chtěli být zapojení do toho, co se teďka děje, do toho covidu. A všichni čekají, na druhou stranu většina těch lidí, co chce být nějak zapojená, tak nečeká na to, jestli armáda zavolá nebo nezavolá, ale prostě je tam vidět, když je někdo aktivní záloha, tak spousta těch kluků dneska je jako dobrovolníci v nemocnicích, u nás třeba na rotě konkrétně furt kluci udržují to, aby se furt chodila dávat krev tak, což já třeba já fakt nemám rád, že mi dopíchá, jo, takže nechodím. A fakt s tím mám problém psychický, ale furt si říkáme, kluci chodí a udržují to a právě ty... A na vakcínu si uděláš výjimku samozřejmě. <laughs> takže, tak, takže jako, jako věci se tam dějou a já můžu říct, že mě třeba překvapilo, jsou tam kluci, který podnikají a měli akce na začátku toho covidu, že třeba prodal plynovou masku jednu nebo filtr a druhý filtr dal na nemocnici. Jo, že prostě jel šulnu, že ty si skoupil mě masku a filtr a on šel si gelitkou a hnedka nes do nemocnice za každou tu prodanou prostě dal masku a to prostě vnímám, že ty, ty lidi prostě chtějí dělat něco pro tu komunitu a čekají a to jestli bude povolaná aktivní záloha na pomoc ke covidu nebo nebude, to je politické rozhodnutí, to není rozhodnutí armády a jako já si umím představit spoustu věcí, které já nemůžu úplně komentovat ze funkce, ale za mě bych byl rád, abych aspoň jednou za rok letos mohl to své družstvo někde prohnat po poli, aby se to prostě nezapomnělo. Protože když nebudeme několik let cvičit, což se klidně může stát, tak pak ty lidi tam přijedou zase jak nepopsaný list a začínáš od nuly. Když jsme se bavili, ještě právě než jsme začali natáčet, tak mě se líbilo, že si říkal vlastně, že do aktivní záloh chodí lidi v různých profesí, různých zkušeností, různá věková skladba, což je přesně jako to, co zažíváme i my s jakýma lidma se tam může vlastně člověk dneska setkat v těch závodech. No, chvíle je takový trošku sociální experiment, jo? Ono to zní jako takhle jako komicky, jako já to říkám v tom dobrém slova smyslu, yes. protože ono dneska už samozřejmě po tom, co byly nějaký změny v legislativě a ty jednotky aktivních záloh se navyšovaly, tak už se to trošku rozmělnilo, ale byla doba, kdy já jsem třeba pod sebou jako tady vyučený kuchař měl dva právníky, jo? takže uh, to bylo jako zajímavé. Samozřejmě to se mi teďka vrací, protože oni mě přeskočili teď mi velej takže ty všechny, co jsem provedl já, tak klidně zpátky, tak je to jako dobrý, ale. Uh, hele, je to dobrý kolektiv. Za nás minimálně ta naše rota. Samozřejmě v té historii, aby prostě, když mě lidi sledují, tak vždycky přijde někdo, kdo třeba do toho kolektivu nesedne, zase odejde, ale prostě to je všude. Jo? všude. a většinou, většinou ty lidi prostě přijdou, ať jsou to chlapy nebo i ženský tam máme, tak prostě přijdou. Ty ženský je to zajímavější, protože tam vždycky ty chlapy, aspoň týden jeden jsou úplně jak mílu své, to prostě najednou je úplně na jednotka, čistou, je tam všude čistou no, kvizí, no nemluví no. se prostě, no ale za ten už je to zase přistadem ty ženská prostě většinou prostě tam vbruslí a, a, zapadne do toho kolektivu, takže jako tam v tomhle není žádný jakoby dělání rozdílů, prostě my bereme všechny ty lidi, co chtějí dělat s náma a hlavně, když chtějí dělat, to je důležitý, tak prostě jsme rádi, že tam jsou a když se ptáš jako kdo tam chodí, tak jsou tam fakt jako zajímavé věci, že se sejde, já nevím, hrobník s ginekologem v jednotce, jo, a tam pak vidíš to využití, samozřejmě ginekolog třeba nevyužije své schopnosti, ale viděl se někdy zakopávat hrobníka? Poli, to se asi neviděl. To je to tak, neviděl. taková špičková práce, jako, to se prostě, on přijde, on se má zakopat, on se koukne a on má rovnej oko, prostě jak z příručky, prostě základní vojáka je to fakt dobrý. A fakt jako někdy se ty lidi i najdou v té profesi, co dělají, a nikdy třeba nechtějí dělat tu profesi, co dělají no. v práci a chtějí naopak dělat trošku něco jiného a rozvíjet nějaké jiné věci, hmm. aby si zaprvé odpočinul od té práce a aby se naučili něco nového. Hmm. Takže říkám, u nás teďka ta rota super, dostali jsme třeba máme super kluka technik roty, který to dělá v civilu, prostě najednou prostě vidíš, tam se ty věci strašně hejbou. A já si myslím, že to je dobrý i pro tu armádu, že i ty vojáci z s kterými se tam potkáváme, taky se dozvědí, jaký jsou problémy v tom civilu, že jo? že to taky není vždycky, protože vždycky tě krká to, co děláš a koukáš přes rameno sousedovi, jestliže on to má lepší, že jo, ale je to dobrý, ukážou fotky dětí a tak, takže jako i tohle to je dobrý, že tam jako ten kolektiv je dobrý, samozřejmě občas nějaká nevraživost mezi jednotkama, ale to zase dělá to zdravý sport, být, to a musí být, to a být. Jo? takže hele, za mě, já to, já to mám rád, mám rád ty lidi, to je důležitý. A říkáš mi a, a, rota, není vojenský tajemství, jako? U který roty vlastně? Hele, jsou? já jsem u teďka roty aktivní záloh 41. mechanizovaného praporu v Žadci, což je čtvrtá brigáda rychlého nasazení. Já jsem na to hrozně hrdý, protože my jsme byli vlastně první ještě četa u brigády rychlého nasazení, jako na, na bojovce, když se to takhle říká. A já už jsem u těch záloh, ono to bude za chvíli 20 let, to já jsem 2002 končil na vojně a pak jsem pak jsem hnedka nastupoval do aktivních záloh, jo. jsem se rozhodoval, jestli budu voják z povolání nebo ne. Oni mě od toho ty vojáci z povolání tenkrát hrozně zrazovali tam, to bylo docela hrozně zajímavé. Když ti velitel tenkrát baterie říká, to bylo dost prostý, prostě radši běž dělat něco kloudného do civilu, a ona taky byla ta doba, ona byla ten začátek ty tý, tý jako profesionalizace a bylo to no. takový, lidi nevěděli. No a já jsem dneska rád, že prostě já i v tom civilu se vlastně věnu těm věcem, co mi jako baví a ještě v rámci toho výcviku prostě jsem schopný se zapojit do té obrany té vlasti a díky tomu, že jsem u té brigády rychlého nasazení, tak vlastně ten výcvik si myslím, že já si můžu nebo si zacvičím to top, co v té armádě je. jo Samozřejmě ne speciální síly, ale prostě e, patříme mezi nejlíp vyzbrojený, nejlíp oblečený jednotky prostě v rámci té armády a to je hrozný ne, benefit. Ne, ne, a velitel družstva jezdíte na Pandurek, předpokládám. No. <laughs> <laughs> Ta zařazení je, že jsem velitel mechanizovaného družstva a v rámci družstva bych měl mít Pandura. My vlastně nemáme vlastní techniku, my si zatím techniku půjčujeme. To je samozřejmě na úplně asi nejdlouhý rozhovor jako technika v armádě. Taky se k tomu asi dostane. Ale, no? ale rozhodně v současné době já mám v družstvu i střelce operátora prostě a velitel osádky, ještě nemáme řidiče. Tohle to prostě prochází nějakým řešením, kdy není úplně jednoduchý, aby ty lidi v tom pemzu toho výcviku, který my máme v roce povolený zákonem maximální, byli schopni zvládnout kompletní výcvik na tu techniku a udržovat ho. Jo, protože prostě za projekt to musí být technika, musí to být lidi, musí to být kapacity a není to, není to jednoduchý, takže většina mýho výciku jako velitele družstva je opravdu taktika v poli, a jednou za čas, zaplať vám za to, k tomu mám možnost prostě vyzkoušet si to i s tou technikou, navádět si tu techniku, palbu na cíle a takhle, ale většinou prostě cvičíme hlavně jako pěší. Jasně. Tohle asi obecně mají lidi trošku problém, když se třeba mluví o tom, že by se obnovila prezenční vojenská služba, tak si možná ty lidi nedovedou představit, jak vlastně s jakýma systémama dneska ta armáda musí umět zacházet, že jo? Je to, a je to, a je to, když je to Dispozici, jako a teď najednou by se tam nahrnuli vlastně desítky tisíc branců a, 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 co by tam jako předváděli. Jo a zase, já zase ještě to rozvinu, protože já mám tu zkušenost té vojny, kdy to končilo. A já můžu zodpovědně říct, že můj kvalitní výcvik v rámci ACR začal až v těch aktivních zálohách na té vojně prostě já jsem dostal nějakou tenkrát vysílačku 105, prostě, která ještě má svůj předobraz v německých vysílačkách. Jo? Velká plechová kysna na dvou tady bavlněných prostě k šandách, asi 25 kg to mělo a s tím jsem běhal prostě po poli tamhle v Olomouci. A když to vidím, kam se to posunulo, Neříkám, že by se to nemuselo nemohlo posunout ještě líp, jo? zase člověk má vhled i jako trošku do těch jiných armád, tak se o to zajímám, ale prostě ten skok za těch 20 let v té armádě je neskutečný. Jo, jo. A když jsme teda u té techniky a u její dostupnosti, tak určitě sleduješ ty probíhající velké akvizice, co, co se diskutuje že jo, ať už jde prostě o vrtulníky, samozřejmě bojové vozidla, pěchoty. E na takovou otázku asi nevím, jestli do jaké míry vůbec pěšák vlastně může hodnotit učenou zbraň dělostřelectvo, jak tomu říkal Napoleon. Armáda si vybrala ty děla Cezar od Nextru, byly kolem toho diskuze, jak tohle to vnímáš? Ale já určitě nemůžu hodnotit věc, který pak jako nerozumím, jako dělostřelec to prostě jako znám jeho úlohu na bojišti, je vím, jakým způsobem bych já nebo spíš můj nadřízený měl to dělostřelec být schopný používat v rámci pak nějakých těch úkolových uskupení, ale za mě, co je hrozně důležité a co si prostě musí všichni uvědomit, že ta armáda je potřeba modernizovat. Jo, a e, ať se vybere jedno nebo druhý nový dílo, nebo jak se půjde jakoukoliv cestou, tak prostě je potřeba to modernizovat. A co je hrozně důležité, aby se to zapojilo do těch moderních systémů, aby se začínaly nový systém, jako je systém řízení palby, prostě propojení s bevisem. A e, to je hro, hrozný problém, protože e, v současné době to úplně nefunguje. Jo, a, e, nebo funguje to na principu jako složitějším a vy potřebujete, abyste byli schopni jít e, nebo držet krok s případným nepřítelem, tak musíte být fakt jako rychlý. Auto je to platí dneska dvakrát tolik, protože dneska je to samý radar, prostě vy vystřelíte, oni vás zaměří a už vám to střílej zpátky a tady už funguje, kdo je rychlejší, tak prostě vyhrává, jo, a vy nemáte čas prostě u těch starších děl, když to někdo přepisuje z jednoho počítače do druhého, tak je to prostě špatně. Takže za mě modernizace určitě, určitě jo, a je potřeba prostě to tlačit, no. A tohle to vlastně souvisí třeba, třeba s dalším působením jako hůvni zdaná, že jo, farmáně, jo že tohle teda poslední verze je, že, že budou uložený s těma svýma stávajícíma prvkama výpočtu prostě pro, pro, pro zásah, že jo. Je vůbec představitelný, že by, že by jako v armádě vlastně byly jako systémy dělostřeleckých, které by fungovaly každá podle svého vlastního jako systému řízení. Ne, ale zase já si to umím představit. zase, zase tady určitě hraje roli nějaká ekonomika. Jo, a nějaký potenciál toho, že budeme muset mobilizovat a budeme potřebovat do něčeho šahnout. A taky tady hraje roli, proti komu střílíš jo, prostě jako, jak musíš být rychle, jak musíš být pohyblivý a zase tohle já ne, neumím úplně hodnotit, jak moc ta dana už je dneska zastaralá nebo není, já ani to nechci hodnotit, ale prostě co takhle vidím, tak je potřeba si prostě uvědomit, že ta armáda je nekonečný modernizační proces, to nikdy neskončí prostě a my uděláme jednu věc, bude potřeba další věc, další věc, další věc a je to naše společná věc, ta armáda. Prostě jako já to vnímám ještě dvakrát tolik tím, že sloužím v té aktivní záloze a myslím si, že ty kluci, co tam slouží se mnou, tak my jsme tam byli ještě v době, kdy fakt jsme nastupovali tak, že bejvala, že to bylo fakt jako zadarmo. Jo, já jsem bral někde základní mzdu, prostě na půl, jak to bývalo na černo a do toho jsem šel na vojenské cvičení a dostal jsem 60% z té základní mzdy, za to, že jsem byl na vojenském cvičení, a takhle to měli většinou ty kluci nebo živnostníci, nedostali skoro nic. prostě A všichni tam byli, a všichni tam ničemu věřili. A prostě to jsou ty lidi, co jsou si vědomí toho, že potřeba tu armádu a tu obrany schopnost toho národa nějakým způsobem podporovat. A prostě k tomu, k tomu platí i to utrácení těch peněz, když to takhle řeknu. Samozřejmě podnikám a vidím, kolik platím. Jsem pláce DPH, takže vidím dvakrát, kolik platím. A e, některé ty nákupy samozřejmě nad nimi třeba jako se pozastavím, ale, ale zase já jako ze své funkce za PD nemám vhled do toho, jak ty nákupy fungují a nemůžu to ani nějakým způsobem komentovat. Můžu jako občan, daňový poplatník se nad tím zamyslet jo, a zamyslet se nad tím jako podnikatel, ale říkám prostě, nákup zbraního systému je tak složitá věc, že prostě já to těm lidem tam vůbec nezávidím. Tak jasně, asi k tomu, k tomu obranému rozpočtu se ještě dostaneme časem, ale eh, tohle je jasný, že jako jedna věc nějaký konkrétní kauzy, jo, ale úplně obecnej, obecná potřeba zajistit pro tu armádu prostě co nejmodernější a fungující techniku, to málo já, já tady mám takový trošku, já slyším často, že naše armáda potřebuje to nejlepší. Jo? A tady, tady v tom jsem takový trošku jako kontroverzní možná, protože já jsem přesvědčený o tom, že naše armáda potřebuje kvalitní, dobrou výzbroj, výstroj pro vojáky, která je adekvátní, ale, ale, slovo nejlepší ve mně zbuzuje to, já když už si vezmu obchodního zástupce jo, a řeknu mu, pojď, hele, vyber si auto od Škodovky, tak on za mnou přijde a řekne, ty vok, je superba, budu jezdit do Brna denně, super, bem, a v plné palbě. A já mu řeknu, Hele dobrý, jako. proč? A on řekne, no, budu odpočetný všechno. řeknu, no, ale stejně odpočaty, odpočetný, budeš z oktávky, bude to za půlku. Jasně. Jo, takže e, i takhle samozřejmě se musí přemýšlet, ale e, to je to, co pak dělá Bordel i v těch, v těch jako výběrovkách a, a říkám, jo. nezávidím to nikomu. A je to slovo nejlepší je potřeba samozřejmě vnímat jako jo. v průniku všech parametrů. Nejlepší, jako... nejlepší je přesně, nejlepší je, nejideálnější řešení pro, pro, na, pro naši armádu. Ty jsi teda říkal, že, že působíš vlastně v rámci čtvrté brigády na nasazení, takzvané lehké brigády. Že? já jsem zaznamenal nějaký články o tom, že ty, ty nové dělá by jako byly ve výzbroji těžké brigády, což teda není úplně přesný, že? protože máme 13. dělostřelecký pluk, ke kterému ty děla půjdou. O co tady jde, je to, že k 1. lednu 2026 máme postavit to úkolové uskupení že? brigádní těžkého typu, kam tyhle ty děla samozřejmě budou nějakým způsobem zařazeny a v rámci toho budou fungovat. Že? Uh, určitě nejde jenom o ty děla. Jo. Ta brigáda těžká, že jo, potřebuje další techniku. Uh, jak tohle to vnímáš, ten vývoj prostě ohledně BVP, ček, tanků? Zjaduješ to? Uh, já tam vidím teďka ten COVID prostě všudy přítomný, že tam do toho hází hrozný vidle, jo, a, a je škoda, že už se to nezvládlo před tím COVIDem. Jo, prostě já, zase za mě ta technika je prostě potřeba obnovit. A já vím, že ta armáda si toho vědomá a si toho vědomí celý ministerstvo obrany. Bohužel, ale ne, není v rámci celé naší politické prostě tý scény, tak není tahle ta věc jednotná. Jo, tam prostě je potřeba apelovat na politiky, ale ono je to hrozně složitý téma, protože samozřejmě my máme jako stát priority a priority jsou zdravotnictví, školství, policie, armáda a mohl bych tady sedět 10 minut a vyjmenovávat je priorita a teď kde je ta armáda mezi těma prioritama, jo, samozřejmě. To je o nastavení jo. toho financování, že proto se mluví o těch 2% HDP, že, jestli to je správně, není správně, jo. Ta armáda by měla vědět, kolik dostane, no. aby právě, jak jsme se bavili, že je to neustálej proces modernizace, tak aby mohla vědět, co si dovolí a podle toho si vybrat, co, co si může dovolit jakoby řešit dál a eh, jak kvalitní tu výzbroj a výstroj si můžeme dovolit. Nemáš třeba pocit, že se trošku podceňuje otázka tanků, že se mluví v o BVPčkách, dělech, radarech, vrtulnících, vlastně o tancích se moc nemluví. Já si myslím, že se skončím mluvit o BVPčkách a bude se mluvit o tancích. Jo, prostě jako ten tank furt jako, já vám to řeknu asi takhle, jako, jako pěšák se toho bojím. No tak. To je prostě no. jako, jako jednoduchý, <laughs> já jsem ne, velice nepohrožený člověk, ale jako tohle to fakt jako člověk nechce a ten tank furt má jako svoje opodstatní nabojišti a uh, naše armáda by měla furt držet prostě nějakou tu schopnost. A my se tady bavíme hlavně o tom, aby jsme byli schopni udržet do budoucna ty schopnosti, jo. Takže, takže říkám zase, já jsem v tomhle pro a líbí se mi, že ta armáda to i komunikuje ven a komunikuje toto to ministerstvo. Teď je to vidět na těch sociálních sítích, že prostě je potřeba nakupovat a že prostě je potřeba, neříkám utrácet, ale modernizovat, protože to bylo hodně dlouho jako zastavený. A jak, jak jsem řekl, já jsem na vojně běhal s vysílačkou, která měla svůj předobraz ještě ve Wehrmachtu. Jo. Tak jako, jako no. Což jako technicky za to vlastně není úplně špatný, co to <laughs> už jako to prostě dá se to dělat jinak. No. Jasně, jasně. ono to souvisí hodně s penězma, že protože prostě na co, na co nejsou peníze, tohle jako nemůže být. No. A teď se hodně řeší nejenom obecně 2% nárůst jako na rok 2024, k čemuž by teoreticky mohl bohužel paradoxně trošku přispět jako to utlumení ekonomiky, že, že, že nám nenarostou výdaje, ale poklesne nám HDP, takže hurá. Jako. Okay. E, ale kromě toho ještě teda se nám podařilo taky, nebo nám teda obecně spíš jako v určitý části politické reprezentace, že armádě uzmout aspoň na čas s poměrně významné prostředky. E, Myslíš, že to dostane armáda zpátky? Měříš tomu? Já bych byl rád, aby dostala. Já samozřejmě se k té vůbec politi já, politice si. nechci jako vyjadřovat, ani bych neměl, já jsem jako hodně politický člověk a nikde svý politický názory moc nezděluju z, jasných důvodů, prostě no to možná až bude potřeba, tak to řeknu nikde, ale v každém případě, v každém případě je potřeba, prostě zase jsme toho, nikdo jim to slíbil, pak jim to vezmou, teď si řeší, jestli jo nebo ne a prostě jako ty kluci pak budou chodit pěšky, No jo, to, je, to, je, jasná otázka, je to prostě, ty, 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 kluci potřebují oblíc, potřebují tu techniku a potřebují na tom cvičit, aby to bylo efektivní, prostě. jinak, to, jinak, to, nejde. Mluví se o potřebě stabilitě, jo. že a předvídatelnosti, nějakého toho finančního rámce, že aby se ta armáda v tom mohla prostě stabilně, standardně pohybovat, aby nedocházelo třeba potom jako ke zbytečným nějakým problémům, který potom následně komplikují i právě, že tvojí pozici vůči těm politikům, že Třeba teďko je velká kauza ty vrtulníky kde prostě to není v pozici, že nějaká paní nebo nějaký pán někam něco napsal na web, jo, ale Úřad pro ochranu hospodářské soutěže udělil sice zatím nepravomocnou, ale vysokou pokutu. Což jako znamená, že prostě v těch procesech to není všechno úplně jako v pořádku. Jo, to zase se dostává k tomu, jak jsem říkal, ty lidi, co tam prostě sedějí na té obraně a v té armádě a řeší tyhle ty nákupy, tak je z toho prostě musí podle hlava, jim to vůbec nezávidím ale je smutný, že se to takhle řeší a že to musí vnímat veřejnost. To je to, co vidím jako nejhůř, protože ta podpora té veřejnosti v tom vyzbrojení té armády je hrozně důležitá, protože když to bude dobře vnímat veřejnost, samozřejmě budou to dobře vnímat politici a ta armáda bude moct cvičit na kvalitní technice, protože ta veřejnost si bude přát, aby jsme to takhle měli. Ale ve chvíli, kdy tady proběhne pár takových, jako když řeknu, kontroverzních případů, jakože se prostě dějou, je to tak, je to prostě, když se točí hodně peněz, tak je hodně kontroverze. A dějou všude tak, na světě. Tak se dějou všude na světě a my se tady děli už za první republiky, jsme taky dlouho prostě tlačili koně, protože prostě v tom byl prodávat armádě koně, jo, takže prostě to je úplně stejný, to prostě bylo vždycky a bude to vždycky, ale je prostě smutný, jsme přece jenom zase dál, než to tady bylo jako za první republiky a, a prostě tohle by se nemělo stávat prostě, no. Jasný, jasný. jasný. E, možná, když opustíme trošku na chvíli ty, ty, ty vážní témata, tak e, s, do určité míry je možná s aktivníma zálohama nebo jako takovým aktivním přístupem k obraně státu, že souvisí samozřejmě ten program POKOS, příprava občana k obraně státu a ty v tom nějakým způsobem jsi aktivní, jestli bys nám mohl představit vlastně, co ten projekt je a, a svoji roli v něm. Já už úplně aktivní nejsem, já jsem spolupracoval nebo dělal jsem projektového vedoucího na projektech POKOS pro spolek OSSX. Je to pár let zpátky, kdy my jsme v rámci grantového programu právě POKOS Ministerstva obrany, tak jsme měli možnost čerpat peníze. Já začnu asi tím, proč ten projekt vzniknul. Ten projekt POKOS Ministerstvo obrany tlačí kvůli tomu právě, aby si lidi uvědomili, že obrana je věc nás všech, a že to není jenom prostě o té armádě, ale že tady existuje nějaká braná povinnost, která je prostě pro všechny občany od 18 do 60 let věku bez rozdílu pohlaví, jo, a to prostě je hrozně důležitá věc. A aby ty lidi si uvědomili, že prostě mají tady nějakou vlast, mají tady nějaký pozemky, aby prostě měli i zájem o toto bránit, jo? protože já jsem zaznamenal třeba ve chvíli, kdy byla nějaká krize na Ukrajině, a Slováci začali uvažovat o tom, že by třeba něco zvedli, tak no. začali na Slovensku lidi psát dopisy Ministerstvu obrany, že nenastoupí. Jo, prostě jako chápu, nechápu to. abych svůj třeba od, svoji velkou. odmítnout branou odmítnou povinnost. povinnost, jo, no. z, jako, z nějakých důvodů, to samozřejmě chápu, že lidi nemusí mít rádi zbraně, no, tak prostě ta braná povinnost může být i o tom, že prostě budu odhazovat prostě e, trosky po náletu nebo něco takového, nikdo nemusí válčit, ale, ale jde o to prostě, že tady ten program od ministerstva obrany je o tom, aby se to dostalo do té široké veřejnosti tyhle ty informace, ale oni mají prostě problém, co já jsem se s těmi lidmi bavil, že prostě tady ani u nás občaní, kteří nevědí, jak jsme na to, jak to funguje, co z toho pro nás vyplývá, nebo tak, oni všichni říkají na to, jo, ty jsou proti NATO, ty jsou pro NATO, ale spousta lidí vůbec neví, jako, jak tam fungují ty závazky, jak, jakým způsobem se třeba v NATO hlasuje o obraně a tak. Jo, prostě tyhle ty věci chápu, že těch informací zase žijeme v 21. století a milion informací, který člověk by měl vědět. A, a dezinformací do toho. Že jo, jo, a do, do toho tady máme i nějaké základní věci, které my jsme třeba právě rozvíjeli s tím spolkem OSSX kdy nám se podařilo v rámci těch grantů se dostat přes 7 000 fyzicky odškolených dětí, plus nějaký jsme dělali jako video, video, video programy na téma a vlastně té branosti a jak se chovat v krizové situaci. Jo, a Což je aktuální. Je, je, to, je, to, je to aktuální. Samozřejmě, samozřejmě jsme s těma dětma tam probrali takové věci, které já si myslím, že jsou důležité, Třeba nález nebezpečného předmětu. Nevybuchlá munice. On dneska se tomu kolikrát lidi smějou, ale kolega zase, co se mnou slouží v aktivních zálohách, je u policie v Mostě a, a, nedávno prostě jeli k pumě. Jo. a taková puma ještě umí udělat jako spoustu jako neplechy. Jo. A těch věcí, těch různých min, co ta země vydá ještě po té válce, tady je spousta. Do toho samozřejmě nějaká první pomoc, nějaký jak se chovat v tom CBRN prostředí, jo, chemie, biologie, to, co jako jsme řešili. Plus samozřejmě pro ty děti to musí být zábavný, takže tam nějaký ovládání hasicího přístroje, kdy my jsme prostě vozili hasicí přístroje, kdy oni se vyzkoušeli odjistit odstříkat, jo, má, je to super, natlakuješ vodou, nafoukneš, naliješ vodu a to dítě si odzkouší vody a jde trefit A no, ona už taková banalita, jo. aby třeba každý řidič měl v autě hazící přístroj. Jo, jo, jako to, o, tom, to, o tom, jako vůbec o tom přemýšlet, tak si sehnat pomoc a tak, plus prostě jako uh, ty informace, některý jako třeba jsme jim i ukazovali, takový ty, oni se tomu všichni smějou, jako udělat si improvizovanou ochranou pomůcku, tamhle si pytle jako pláštinku, asi nečekáme nikdo jakou jadernou válku, jo, ale, ale prostě spíš do o to naučit ty lidi přemýšlet přesně, pak jsme tady řešili, hele, já v rámci svého e-shopu jsem na začátku covidu prodával roušky a měl jsem to daný tak, že jsem roušku dával k nákupu zadarmo. No a tím, že tam byla zadarmo, tak mi třeba chodili na roušku zadarmo objednávka na 20 kusů, a, a, pak jako, že jsem bestie, že se vezu na covidu a tak a já jsem těm lidem psal, ale říkám, vy jako chcete roušku zadarmo, tak si prostě vem tričko, tady máš návod na YouTube, takhle si to nastříhneš a zavážeš si to přes obličej a nepotřebuješ roušku zadarmo, uděláš si to doma za dvě minuty a nemusíš na to dva dny čekat, jo a to je přesně to, co my potřebujeme i do těch dětí dostat, jo. samozřejmě můžu říct usměvnou. byli jsme pak v celosvětovém tisku, jako hodně levicově zaměřeným, jak militarizujeme no, no, mládež no, no, a no. učíme děti střílet dům prchlíků. Až tak. <laughs> Až takhle to bylo. A trefili. Pro, jo, netrefili, protože my v rámci toho jsme i dělali jako bezpečnou manipulaci ze zbraní, aby ty děti, protože zase jsme v, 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 u nás v republice je 300 tisíc držitelů zbrojních průkazů, přes milion legálních střelných zbraní a nespočítaně airsoftovek, různých prostě flobertek. A já si myslím, že každý by měl vidět, že nemá na někoho mířit a nemá dávat prst na spoušť. tohle jsme těm dětem ukazovali tam. Ale prostě lidi, kteří ani na, tý, na, tom programu nebyli, pak o nás psali takovéhle věci. Takže, hele, dost, dost, dětí. Ještě bych teda rád řekl, že co se nám povedlo, že jsme měli i dospělí, a tam jsme fakt jako pro několik se lidí s pomocí ministerstva obrany prostě udělali základní prostě střelecký výcvik pro lidi bez zbrojáků. Takže si, a ty lidi to bavilo, byli proto nadšený a oni si třeba už nikdy nevystřelej ale už dneska vědí, jak prostě to použít. A jestli třeba nevystřel, ale když se vrátím k těm aktivním zálohám, našli jste tam třeba, jako, funguje to vlastně jako pro, pro, rekrutaci taky, tahle ta věc, jako, že by třeba ty lidi potom projevili zájem o to, že ať už třeba do procesu prostě, no. armády, armády asi míň, ale třeba do aktivních záloh, že vystoupili. My, my v rámci těchto těch projektů, co jsme jezdili, tak samozřejmě jsme aktivní zálohy propagovali, ale třeba já jakoby propaguju směrem speciálně k těm dětem. Já úplně nejsem nadšený, protože by někdo říkal, měl říkat, jako malým dětem vstupte do armády. Jo. Byť jako jsem pro, jako, že by o tom měli časem zamišlet, ale já jim říkám: dělejte něco, co vás baví, a dělejte veřejně prospěšné věci. A nemusíte být v armádě, můžete být dobrovolný hasič, můžete spolupracovat s Červeným křížem, prostě být radoamaté, prostě najděte si něco, co vás baví, a to rozvíjete a ideálně to rozvíjete v kolektivu. A to je prostě ta občanská společnost, a ta armáda je jedna z cest, aktivní záloha je jedna z cest, a samozřejmě, když přijdou mladí lidi, my budeme rádi a já třeba tam mám teďka kluky, kteří studují vysokou školu a můžu říct, že e, já prostě nechápu, kde na to berou elán, to prostě přijde kluk, který studuje vysokou školu, vstoupí do aktivní záloh, do toho má vlastní včelstvo. Jo, mladý kluk, on, no, já nevím, třeba 20, dneska 25 už třeba, a on dělá takovýhle věci, že on si pořídí včelstvo, vstoupí do záloh a do toho studuje vysokou školu a to beru jako uvědomělýho chlapa prostě. No to rozhodně no. Super, hele, každopádně díky moc, že jsi, za na, že jsi udělal čas na nás. Já vám děkuji za pozornost. Sledujte náš web, sledujte náš YouTube kanál, sledujte Taktikulnu. lajkujte <laughs> Taktikulnu. Lajkujte Taktikulnu, ale lajkujte taky Security magazín, prosím vás. A napište nám, co si myslíte o těch tématech, co jsme tady nakousli a kterým se budeme určitě dál věnovat i s dalšími hostama jednou zase určitě pozvu i, pozvu i Jardu. Takže jo, díky určitě děkuji moc, já moc za, za pozvání a snad co uvidíme. Určitě.